To jsem vám takhle jednou dloubal, vařil, krájel, tancoval u toho, něco, to se člověk takhle jako zahýbe u toho vaření. Pak jsem tam přidával nějaký papriky, řekl jsem si, že tomu dám trošku šarma, šarmu místo. Jsem to musel sebrat až tu pánu s tadyma. Teďka dělám nějaké neidentifikovatelné pohyby a kurde času počkej se podívám ještě, no tak se podívám tady, musím něco přenést, víte co čas klapí, voní to krásně, to je pravda, to si jako hadrem jsem dostal přes zubu, jsem se nějak tento, tak přidáme tam ještě něco, co pak to vaříme, on každý čutnem si, ne, nasekáme to pěkně a výborně, to moc nevonilo teda, ale to už je lepší, tak to nasekáme znova, takže vaříme, co děláme dál. Mícháme, teď žehlíme, ne. Čarujeme, ještě z koule, neseme tácek, no, ujídáme z tácku, jo, znova ujídáme, dobrý. Teď ukazujeme na lidi, ty jsi debil, ty. A vůbec jsem se... jsem si tady asi něco to... Patrik to nazad... A pardon, já jsem si to dneska neměl brát, protože jsem tady tak jako rozjetej. Ještě si asi dám jednu ránu, protože mě nestačilo. Připravím to ránovíčko, zamíchám to, tak lajnička, výborně. Teď vyrobíme šimpátko, no. Do nosu. Počkej, tady mám nos. Ježíš, čas kvapí, takže spěcháme, vaříme, honem, nakrájíme cibulka, paprička, mrkvička, už nevím, co se ještě vaří. Tak, připraveno to děláno, potom. Vařil jsem nějakou... Jo, já si měl na to co? Nějaký jídlo. Jo, to bude nějaký těsto. Válečkujeme, ano, ukazujeme. Ty si, ale nic. Necháme. Já jsem fakt kuchyně hrozně špatný. Jako. Guláš nějaký? S válečkem. Jsem s tebe spocený. Nepocítuješ to zase. Já fakt nevím, co je to úplně... S tipkou? Tam ten pán nám poradí. Prosím vás, pane, pojďte se. Já potřebuji zjistit, co jste to tady udělal. Oh. Pizza, dělám pizza.